Takže krásné dopoledne, skoro poledne, tady Jiří a Lucy. Ahoj, hezký den. Hezký den. A vítáme vás u tohohle živého vysílání. Tady se nám ozývá Lukásek. Se nám probudil nějak. A dnešní vysílání bude volné pokračování těch dvou předchozích vysílání, kdy jsme si bavili o tom, jak změnit svoji karmu na úrovni té karmy, kterou můžeme změnit, to znamená hlavně náš mindset, naše nějaký myšlenkový pochody, naše myšlenky, nějaký myšlenkový vzorce. Taky jsme si řekli, že což je všeobecně známý, že právě myšlenkama si tvoříme naši realitu, že stáváme se tím, na co myslíme, jaký jsou naše dominantní myšlenky během dne a nakonec ty dny se skládají, ty tvoří týdny a týdny tvoří měsíce a to tvoří roky a to tvoří nakonec náš celý život. A dnes si řekneme, jak pomocí vizualizace, pomocí léčivé síly zvuku, které jsou obsaženy právě v programech vedených meditacích, jak můžeme změnit naše myšlenky, jak můžeme změnit náš mindset a tím právě tu trajektorii, ty naší karmy upravit způsobem, kam chceme se vydat. A abychom naplnili i to naše nějaké životní poslání, abychom tady, že tady jsme z nějakého důvodu. A pro ty z vás, kteří jste viděli ty předchozí živý vysílání, tak máte nějaký ten základ o tom mindsetu, co jsme si povídali. A pro ty z vás, kteří jste ještě neviděli ty předchozí videa, tak se na ně mrkněte. Jsou na YouTube nebo na Facebook stránce Harmonického vztahu. A dnes si teda budeme povídat o síle metafor, vizualizace a léčivé síly zvuku. A když jsem vlastně tvořil vedené meditace, ty první, což bylo v roce 2016, a předtím nebyl název, pak jsem je pomenoval vedené meditace sebelásky, protože těch programů o tom vzniklo více, aby se odlišili, tak ten záměr byl, aby se zlepšil náš vztah, který máme sami k sobě, aby se to potom projevilo pozitivně v našich vztazích. Protože ten vztah, který máme k sobě, určuje jednak častokrát, jak se v životě cítíme, jestli se máme rádi, nebo jestli se nemáme rádi. Takže ty první vedené meditace byly uspůsobené jako k tomuhle záměru, to byl ten záměr. A vlastně, když jsem je vytvářel, ty vedené meditace, tak jsem tam do toho dal ty způsoby, nějaký metody, které jsem používal sám a také i mě v tom pomáhala Lucy, která tady má Lukáska, protože Lucy je NLP master, už ten před léty udělala coachingový kurz, takže pomohla mi tam dát i některé věci, které se týkaly s kterými jsem třeba předtím neměl svoji historickou nějakou dlouhou zkušenost. Takže jsme to tak jako nakombinovali. A pro ty z vás, kteří jste třeba prošli tím programem, tak pak víte, že přibyly ještě potom vedené meditace hojnosti, pak přibyl program tajemství trvalé zamilovanosti, které je hodně o videích, ale pak tam jsou i vedené meditace, pak program Master of Life Design a vedené meditace sedmi čaker. Tak ve všech těch vlastně programech jsou různé techniky, metody. A z těch častých tam je, že je tam nějaká disky relaxační část, že se uvolníme, abychom se dostali do svého těla a mohli víc vnímat ty naše prožitky, ty naše pochody. A pak je tam právě vždycky nějaká vizualizace, nějaký vizualizační cvičení. Buď to může být na úrovni, že si třeba vizualizujeme naše záměry, naši budoucnost, nebo to je právě na úrovni metafory. Mm-hmm. Nevím, jestli teďka máš prostor říct třeba něco k těm metaforám, s ukázkem? A teďka si ještě povědě, jestli jo. A takže k metaforám se ještě vrátíme, k tomu vám řekne Lucy. A je to takový dobrý způsob, jak obejít naši vědomou mysl. Další část, která vždycky v těch vedených meditacích často je, že se tam dal nějaké mantry. A nějaké zvukové vibrace. Pojďme si teda říct o té léčivé síle zvuku. Zvláště v tom programu vedených meditací sedmi čaker pracujeme s léčivou sílou zvuku, kde pomocí zvuku harmonizujeme naše energetická centra. A ono, teďka je období, kdy vlastně věda začíná potvrzovat různými důkazy ty starodávná učení. Třeba o zvuku se mluví už ve starodávných indických knihách, už je to více jak 5000 let, kde ti mudrcové vlastně s nám sdíleli pomocí véd, pomocí starých knížek, svatých písem, léčivou sílu zvuku, pomocí manter. A takový ten známý test, což jste možná viděli už několikrát na internetu, je to v různých dokumentech, je vlastně toho japonského vědce, teď nevím, jak se jmenuje jménem, počkej, to mám někde napsaný, jo, Masaru Emoto, dělal takový výzkum, kdy vzal kapku vody a zmrazil ji a předtím vlastně do toho vsunul nějakou vibraci, nějaké slovo. Bylo tam třeba láska, bylo tam nenávist, hněv, strach
A pak tam i někteří lidi za ním přišli a řekli, ať se tam dají nějaký zvukový vibrace v podobě manter, nějaký bija mantry. A na internetu potom naleznete, když si to vygooglujete, Emoto Lab, Results třeba, nebo Pictures, tak najdete vlastně, jaký to tvoří krásný obrazce, ten vědecký test, který proběhl. Je to velice zajímavý, jak ta síla našeho slova, síla, že slovo má určitou vibraci. Každý slovo obsahuje v sobě nějaký význam. Jestli řeknu miluji tě nebo nenávidím tě, tak to slovo si sebou bere nějakou energetickou vibraci sebou. To slovo má každý nějaký svý význam. A to právě bylo dokázané v tom testu. A samozřejmě my to můžeme cítit na sobě. Že jo? Když řeknete svý ženě, že ji nenávidíte, tak ona to může hnedka cítit, takovou to nese vibraci. Když řeknete upřímně, že ji máte rádi, tak to taky nese nějakou vibraci. A další zajímavé testy byly na úrovni zase léčivé síly zvuku, jak dokáže zvuk léčit třeba i nemoci, protože zvuk, a už je to i v Bibli řečeno, že na začátku bylo slovo. Ve Vedách je, že první slabika, která vlastně vytvořila vlastně celý materiální svět, byla mantra OM, nebo vibrace OM. Takže už v těch, řekněme, náboženských knihách je o tom zmíněno, o síle zvuku, že zvuk dokáže tvořit, zvuk dokáže manifestovat. Zvuk dokáže také manipulovat s hmotou. Že když začneme používat ve svém životě třeba pomocí meditace nebo pomocí třeba vedených meditací léčivou sílu zvuku, tak začneme měnit svoji fyziologii. Začneme měnit svoje tělo i na úrovni DNA. A v rámci té karmy je to důležité, protože my se narodíme, už máme v sobě nějaký genetický vzorec toho DNA, a to je i ta naše karma. A my můžeme tohle změnit právě pomocí zvuku, pomocí manter třeba. Takže dokážeme měnit silou zvuku i molekuly vlastně až na té úrovni DNA, což je velice pozitivní zpráva. A pokud jste už prošli nějakýma vedenýma meditacema, kde byly mantry, kde jste třeba ještě dokonce třeba v těch vedených meditacích čakr dali na doporučení, že třeba můžete nahlas opakovat tu vibraci, tak máte zkušenost, jak třeba co se děje potom. Protože jedna věc je taková ta teorie o tom, jak zvuk dokáže léčit, pak je úroveň těch nějakých testů, jak dokáže zvuk měnit hmotu a atomy a tak dále, na úrovni těch laboratoří, a pak je na úrovni naší vlastní zkušenosti, což je velmi důležitý, protože nakonec nás stejně nejvíc zajímají, jaký máme výsledky v životě, jestli to, co děláme, nám přináší výsledky, které chceme. Jestli když třeba pouštíme si vedené meditace, tak jestli nám to přináší ty výsledky, které chceme. Takže nakonec ta vlastní zkušenost je to, co nás zajímá jako hodně. A já osobně, já jsem si ještě napsal nějakou poznámku. Jo, a že, jak jsem říkal, že každý slovo má svoji zvukovou vibraci, tak vlastně i mantry jsou takové posvátné slabiky, které si nesou sebou různé specifické zvukové vzorce. A například, když zase se vrátím k programu vedených meditací sedmi čakr, tak každá čakra je spojovaná s nějakou mantrou, s nějakou bija mantrou. Tak bija mantra je mantra v podobě jako semínka. Je to něco, jak když zasadíte semínko třeba stromu a to semínko sobě obsahuje veškerý potenciál toho stromu. Může z toho vyrůst klidně 20-50 metrový velký strom. A ta bija mantra právě funguje tak, že vy zjistíte, jak se jmenuje, ke které čakře vlastně patří. A když začnete tu mantru, ten zvuk opakovat, buď třeba v mysli nebo nahlas, tak se začne ta čakra, ta energetické centrum harmonizovat a rozvibrovávat právě na té frekvenci, kterou má ta mantra. A každá čakra reprezentuje určitou oblast našeho vědomí. A my tím, že používáme ten zvuk opakovaně a pravidelně, tak vlastně začneme měnit, protože ta mantra v sobě nese nějaký specifický zvukový vzorec, tak začne ovlivňovat naše myšlení. Začne ovlivňovat naši mysl, že jo, i mozek je obklopený vlastně elektromagnetickým polem, který vibruje na určitých frekvencích. A tohle všechno potom pozitivně ovlivňuje naše myšlení. Takže samozřejmě ta vlastní zkušenost je úžasná. Já pravidelně právě medituju mantra meditaci teďka, dvakrát denně, minimálně. Už je to asi měsíc a ty prožitky a pak hlavně to, jak vidím, jak to myšlení se mi mění, jak v jiných situacích, nebo v těch situacích, které jsem se zachoval nějak v minulosti, se začnu chovat jinak, protože o tom přemýšlím jinak.
A to je velmi důležitý, že ten zvuk dokáže právě, protože se ten mozek, ta mysl vlastně vysílá nějaký vlny, takže to začne se harmonizovat podle toho zvuku a začnete vlastně mít nějaký jiný myšlenkový vzorec. Mně se to stalo několikrát, že třeba jsem to sdílel, myslím, v nějakým buď webináři nebo videu, nebo v programu meditací, teďka nevím přesně, co to bylo za video, že jsem při vyvedených meditací hojnosti, je tam třeba meditace mantra hojnosti. Je to mantra, která, její frekvence je právě přitahovat hojnost ve všech oblastech života. Nejenom peníze nebo materiální hojnost, ale hojnost ve všech oblastech, na úrovni emocí a tak dále. A stalo se mi to několikrát, že mantru, nebo medituji o té mantře a začne se mi vlastně měnit úhel pohledu na určitou situaci. Třeba o penězích, o podnikání a tak dále. A můj myšlenkový vzorec se začne měnit. Začnu jako přemýšlet o tom jiným způsobem. A to je pak velice jako skvělá zpráva, že začnete se chovat v realitě trošku jinak. A když důležité je si říct, že taky, když meditujeme, ať už to je meditace, která se skládá jenom třeba z pozorování svého dechu, nebo nějaká vizualizace, to může být cokoliv, tak je důležitý opakovat. A není to tak, že třeba pokud si pustíte, vím, že jsem nabízím zdarma některé meditace jako ochutnávku, třeba vedená meditace odstranění bloku z minulých vztahů, tak to není o tom, že si tu meditaci jednou pustíte a na všechno se jako vyřeší. Jo, že najednou všechno jako vaše minulost je vyřešená a jdete dál. Je dobrý těmi meditacemi projít třeba opakovaně, vrátit se k ním. Že to i třeba ta mantra meditace, pokud třeba meditujete o některém tom energetickém centru, tak je dobrý opakovaně, nejenom jednou si to jako udělat, vyzkoušet, jako že je dobrý, dobře jsem se cítil a je dobrý jako opakovaně. Pak tím, že to opakujeme, tak tam dochází k těm právě dlouhodobějším změnám. No to opakování je důležitý. Taky je dobrý sledovat svůj motiv, s jakým meditujeme. Protože už jsme se bavili v tom jednom živém vysílání, že ty naše záměry jsou velmi důležitý a někdy můžeme zjistit, že třeba meditujeme proto, nebo potkal jsem i lidi, kteří že meditují proto, aby byli lepší než ostatní. Že to je způsob, jak se třeba na to ostatníma povyšovat. Nebo že budu zajímavý, že budu jako meditovat, že mantry a všechny ty úžasné věci a začnu jako vlastně tím budovat jako nějakou fazónu, abych nějak působil na ostatní, abych třeba kompenzoval některé věci, některé oblasti v životě, které se mi nedaří, tak je dobrý zkoumat ten svůj záměr a naladit se na to, že na tu upřímnost, proč teda jdu využít tyhle úžasné metody, tyhle úžasné techniky, proto abych třeba fakt změnil kvalitu svého života. Aby se mi lépe dařilo v mých vztazích, aby se mi lépe dařilo v práci, ve finanční situaci, abych mohl potom předávat své zkušenosti třeba dál, abych mohl sdílet své dary, talenty ostatním lidem. Jo, že ten záměr je dobrý sledovat, protože pak to taky určuje, jaký máme potom výsledky z toho. Že pokud máme motiv, že chceme být jako meditátor a chceme působit na ostatní, že jsme hrozně duchovní nebo spirituální a že my meditujeme, tak získáme to, po čem toužíme, získáme jenom tohle. A v našem životě se třeba nemusí nic změnit. Můžeme meditovat 5-10 let, ale pokud ten záměr se nezmění, tak budeme pořád působit nejenom na úrovni toho, že tak působíme, ale v našem životě se extra úplně nic moc nezmění. Jak si na tom, Luci? Jo? Tak Lucie je s Lukáskem, takže dneska to řeknu sám. A ještě teda ta metafora, to řeknu teda za Lucy, že Lucy to krásně uměla vysvětlit, že vlastně metafory, které jsou ve vedených meditacích, je jich tam spoustu. Je to takový, že procházíte různou zahradou, že potkáte svý třeba temný já, tu nepřijatou část sebe sama, nebo že třeba v meditacích hojnosti je meditace magnet na peníze, že jdete lesem, procházíte se, začne padat listí a to listí se mění jako bankovky a vy záříte zlatou barvu a to na sebe lepíte ty bankovky, nebo je tam třeba meditace vesmírná banka, že jdete do vesmírné banky a tam si požádáte určitý obnos peněz. A jsou různé meditace právě v těch programech. Tak je to vlastně taková metafora na naši mysl.
Metafora pomáhá obejít tu naší vědomou mysl a působí na úrovni podvědomí. Protože kdybychom to řekli třeba napřímo do naší hlavy, tak ta vědomá mysl tam stoupí a začne argumentovat a začne vysvětlovat, že to nejde a prostě postaví se jako takový náš ochránce. A bohužel je to potom v náš neprospěch. A příklad může být třeba, co jsem používám už nějakou dobu, je skvělý způsob, jak obejít tu vědomou mysl je, že když je nějaká situace, když si třeba nevím úplně rady, kdy nevím, co, jak se zachovat třeba ve vztahu, jak se zachovat třeba k dětem, nebo v práci, v podnikání, tak dále, tak si položím otázku, kdybych věřil tomu, co cítím, tak bych udělal co? Co bych řekl? Jak bych se zachoval? A zase vyzkoušejte to, je to jednoduchý způsob, jak obejít tu vědomou mysl a začněte potom mít to sebevědomí, udělat ty věci, které vám třeba nedávají smysl někdy na začátek, protože třeba se s někým bavíte, nebo je nějaká situace a vaše hlava vám řekne, teďka by bylo dobrý udělat tohle. Tohle je to řešení, to logický, to racionální, ale vy vevnitř cítíte nějak, že no, ale jako, že to není úplně OK, že bych to udělal jinak. A vlastně to, že si nevěříme, to taky Lucy, musím zase dát kredit Lucy, i když tady se mnou teďka vedle nestojí, tak že to krásně popsala, co znamená jako si nevěřit, že jo, no, že nevěříme, jako sami sobě znamená, že nevěříme tomu, co prožíváme, tomu, co cítíme. Nevěříme té naší intuici, tomu vnitřnímu pocitu, který nás vede na cestě životem. To znamená, že si nevěřím. Že nevěřím tomu, co mi, ten vnitřním pocitům. Takže když, prosím, co vnímám. Takže když se zeptáte otázku, kdybych si věřil tomu, co vnímám, tak bych, co by to bylo? A začnete vidět jako, wow, to jsou třeba úplně trošku jiné věci, než nám říká ta racionální mysl. A pak máte odvahu udělat ten krok, který je třeba jiným směrem, než by si vymyslela naše mysl. Takže vyzkoušejte meditace, pokud máte, tak se k ním vraťte, pokud chcete přikoupit, tak můžete přikoupit. Stále nahoře ještě máte odkaz, kde můžete za snížené ceny využít všechny naše meditační programy. A já jsem ještě chtěl říct, že se podívám ještě do těch svých poznámek. Já měl ještě něco určitě na mysli. Jo, taky to souvisí s tím, co vlastně sdílela i Lucy včera v tom videu. Souvisí to i s tím motivem, proč meditujeme. Protože pro některé lidi meditace není problém, protože si cítí, že jsou zajímavý, že meditujou. Že to je třeba moderní teďka, a nebo se cítí jiný než ostatní, než ta společnost a tak dále. Ale tam zase je dobrý zkoumat ten svůj motiv. A pro některé lidi je zase ta meditace může být něco divného. Jo, zvlášť třeba ty mantry, ta léčivá síla zvuku. Když máte vydávat nějaký zvuk, jo, můžete i v mysli, to funguje taky, že to vlastně, že mysl opakuje ten zvuk, tu vibraci, tak to působí taky. Nahlas je to ale silnější, tak se můžete cítit divně, že jo. Když třeba si pustíte meditaci čaké a tam vlastně máte nějakou vibraci třeba ham nebo šiam a tak dále a teďka třeba říkám, můžete i nahlas nebo v mysli, jak chcete. A ty třeba, že váš partner nebo děti sedí vedle, že jo, a vy byste měli jako takhle jak blázni něco opakovat. Takže je to o tom si dovolit použít tu svoji část, která vám umožní začít praktikovat tyhle úžasné věci, které vám dokážou měnit vaše myšlenky, vaše myšlení. Že dovolit si prostě říct si, hele, pomáhá v tom právě to pochopení těch věcí na té úrovni i té logiky. Proto jsem říkal ty věci na začátku v tomhle videu, proč třeba ten zvuk funguje, proč funguje ta metafora, ta vizualizace, protože nám to pomáhá potom dělat věci, které nám třeba naše starý já řekne, hele, ty jsi divnej, že bys tohle něco taky udělal, že jo? Nebo jsem si myslel třeba 20 let, že tyhle lidi jsou divní. A pomáhá nám to vlastně využít sílu těchto metod pro náš osobní rozvoj, abychom změnili kvalitu našeho života. Tak a ještě jsem chtěl říct jednu poznámku. Co se pak děje, ještě jednu věc jsem chtěl říct, co se pak děje, když děláme pomocí různých metod nějakou vnitřní práci, když měníme myšlení, když začneme něco ve svém životě měnit na úrovni té mysli a toho našeho nitra, tak zvlášť třeba ta léčivá síla zvuku i ty vizualizace fungují tak, že vy začnete mít takový vnitřní tah, kdy vás začne nějaká síla tahat dopředu, do toho života, do toho vnějšího světa a hledat ty věci, o kterých třeba ten zvuk, který třeba ty zvukové vzorce těch určitých manter, s kterými korespondují, a nebo třeba v té vizualizaci, když si třeba vizualizujete třeba vaši vysněnou budoucnost, nějaký ideální den, nebo když
prožijete nějakou metaforu, když si třeba odstraníte nějaký bloky, nebo otevřete své srdce, třeba v jedné meditaci, že zahalíte sebe vlastně energii lásky a tak dále, tak když se to dělá jako pravidelně, tak vy pak máte tendenci jít do toho světa a začít hledat ty situace, ty příležitosti a zároveň, protože to ovlivňuje nějakou vaši frekvenci, tak začnete přitahovat do svého života tyhle situace, tyhle příležitosti. Pak třeba potkat, já vím, že sám mám s tím zkušenost, že jsem si pouštěl asi rok, nebo já nevím přesně, jak to bylo několik měsíců, než jsem potkal Lucy, jsem si pouštěl vedenou meditaci, to byla tenkrát v angličtině, na přitáhnutí si toho pravýho partnera. A udělal jsem tu meditaci, nic se jako v té meditaci extra nic nestalo, ale pak jsem v noci potkal nějakou ženu a viděl jsem, že to je ona. Byla to nějaká tvář a cítil jsem, jako, že hele, teď už je to otázka času, než ji jako potkám. A že pak vlastně jsem přestal chodit někam balit ženský a začal jsem soustředit se spíš na svůj život, na svou vizi, co chci jako ve svém životě dělat. A pak jsem si toho člověka jako přitáhl. Jo? Tím, že prostě se některé věci změní na úrovni našeho prostě energetického těla, tak pak to není o tom, že musíte furt někde chodit a hledat toho člověka třeba, ale že si ho prostě do toho života, že se jako přitáhnete navzájem. Jo? Takže to je ta síla, to je nějaké vnitřní práce. A může to být pomocí meditací, může to být pomocí jiných metod, technik, uvolňování a tak dále. Tak já ještě zdravím všechny, co jsou online. Zdravím Janu, zdravím Veroniku, Dajn Kuře, Monika, Honzo, Světlana. Jan přikryl, meditace není o biznisu, na to pozor. Nevím, co tím je myšleno úplně. Zdravím vás všichni, co jste online. Pokud jste se připojili teďka, tak zase naleznete odkaz na YouTube potom dneska, během dneška, i na Facebooku. Naleznete jako potom záznam z toho vysílání, se můžete potom zpětně podívat. A budu moc rád, když mi napíšete buď na Facebook stránku, nebo na e-mail info@harmonickyvztah.cz nějaký ještě další vaše zkušenosti, které máte, ať už s meditacemi, které jsem dal zdarma na ochutnávku, nebo s meditacemi, které jsem vytvořil, které jsem nahrál a tak dále, tak budu moc rád za nějakou vaši zkušenost, protože někteří z vás píšete pravidelně, někteří jste třeba ještě nenapsali, tak napište třeba i, jak se vám to líbilo, nebo co se vám třeba nelíbilo, ať můžu třeba něco změnit, protože chystáme s Lucy nový projekt, který se týká manifestování našich cílů, našich vizí a budeme aktualizovat to, čím žijeme, vlastně to, co se v našem životě mění, a budeme to dávat do toho. Takže i spoustu vedených meditací pro vás připravuju, takže se máte na co těšit. A pokud chcete, říkám, prostudujte ty stránky, kde jsou vedené meditace, pokud vás budou zajímat, tak se na ně podívejte. Já nerozumím, Honzo, koupe návodu, nevím, co to znamená. Jestli můžeš to klidně rozvést, co tím myslíš, já nerozumím těm jenom zkratkám, co to znamená. Takže můžete prostudovat ty stránky, pokud vám to bude dávat smysl, pojďte do toho a sledujte e-maily, chystáme další věci, jak jsem říkal. Pokud máte nějaký dotaz, tak můžete ještě rychle napsat něco. Bych možná ráda řekla něco k tomu biznisu a o těch meditacích. Jak jsem to slyšela, jak jsi to četl ten komentář, tak mě to docela naštvalo, protože pořád je tady nějaká taková jako dogma, že za meditace nebo za nějaké takové věci by se nemělo platit, ale řekněte mi, v čem je rozdíl, když se doktor naučí nějaké vědomosti, musí to, jak se učit, tak pak praktikovat a pak vám s tím pomáhá v realitě. A je to prostě úplně všechno, co se třeba naučíte na vejšce, nebo co se učíte sami, nebo jdete se naučit na kurz, zaplatíte za to ty peníze. A není to zadarmo, jenom jako, že prostě sdílíte s lidma svoje zkušenosti, že je něco naučíte. Co jako čekáte, že to bude všechno zadarmo? A myslím, že místo toho, abyste chtěli něco zadarmo, tak byste měli na sobě pořádně zamakat. A nechtít věci zadarmo, protože když to dostáváte zadarmo, tak čekáte, že je to prostě automatický, že jako vám něco bude někdo furt dávat, protože když teda říkáte, že to nemá být, nebo že to má být zadarmo, proč se třeba na téhle stránce a díváte se na to a zjišťujete to, co vám Jirka říká, tak pokud je to tak jednoduchý, snadný, tak si to běžte někam vlastně zjistit sám a není potřeba si tady něco kupovat nebo se dívat na nějaký návody, když si to někde můžete teda zjistit sám a zadarmo, jo, ale je to prostě... Já hlavně prostě... nerozumím, jakoby vždycky tém, jakoby větám, meditace není o biznisu, na to pozor, koupe návodu, nápady se neprodávají, jako já z těch názorů, jako já jako chápu se zatím asi, ale
To jsou taky vždycky rejpance, jenom já nevím, co to znamená, no, upřímně. No, je to strach, jakoby... že na to nemám peníze, že jo, nebo no, že prostě to nezvládnu. Tak my na sobě makáme, všichni na sobě makejte taky a nesnažte se něco získat prostě zadarmo. Stejně, jak se říká, ani kůře zadarmo nehrabe, tak je to pravda. Honzo, nevím teda, upřímně, co tady teda, protože koukáš na, na to video, když vlastně jsi úplně proti tomu, co děláme, tak můžeš klidně odejít a nemusíš to řešit, ne? Nebo já nevím, to nechápu. Nebo chápu, takhle, chápu motivace lidí, co se do ostatních pořád takoby, můžem si to říct, jo, chápu motivace lidí, co se do ostatních furt rýpají. Jo. Včera jsem četl, jedna známá dělá taky meditace, nebo já ji teda moc neznám, ona zná spíš mýho bratra, staršího, že s ním chodila do školy a dělala nějaký. Honzo, když napíšeš svůj názor, tak napiš ten názor trošku jakoby víc, co jsou takový věty jenom tak když napíšeš svůj názor, jako co to vlastně pro tebe znamená, tak já se tomu budu moc líp vyznat. Tak ona dělá meditace a někdy má tam jako reklamu, jo, a někdy když se čte ty komenty těch lidí, to je jakoby úžasný, jak je vidět, jak se hrozně odkrývají. Třeba tam psala paní komentář, že ten, kdo má dar pomáhat lidem, by neměl si z toho dělat takovou živnost, jo? Nebo že by všechno mělo být zdarma a tak dále. A je dobrý si jako přiznat, že většinou, tak jak u kritiků, jo? Že většinou ten názor, že někdo něco dělá, co se mi nelíbí, tak častokrát to bývá tak, že třeba bych chtěl něco takového taky dělat, ale vlastně mám přesvědčení, že nemůžu, protože bych byl ten, který nechci být, jo? Třeba ten člověk, který třeba dělá něco, co ho baví a vlastně si tím zároveň vydělává peníze. A já věřím, že tohle jakoby je obrovský téma dnešní společnosti, kdy vlastně spousta lidí chce přirozeně, protože díky evoluci vědomí celé společnosti chceme dělat to, co nás jako baví, že vlastně všichni hledají, že jo, hele, tak já chci dělat práci, která mě baví, využívat tomu svý talenty, nějaký svůj dar a tak dále. To chce hodně lidí. Ale když máte v hlavě takovou sračku, že prostě nemůžete dělat to, co vás baví, protože by si někdo o mě někdo něco myslel, nebo že bych si já o sebe něco myslel, tak zůstanete v nějaké práci, která vás nebaví, kterou budete nenávidět, to budete pomlouvat všechny ty, co měli odvahu udělat ten krok a jít za tím svým snem. Jo, já třeba, když jsem vydal ty první vedené meditace, tak byly různé reakce, že jo, byly reakce lidí, kteří říkali úžasný nápad, úžasné věci, líbí se mi to, mám skvělý s tím výsledky v životě, prožitky a tak dále. A pak byli lidi, kteří jakoby mě úplně jako vlastně nadávali, nenáviděli za to, jako co jsem udělal. A to se bude dít jakoby pravidelně. Že když začnete dělat to, co, za co se chcete postavit, tak začnou vždycky vystávat lidi, kteří začnou prostě ukazovat na to, jak byste to dělat neměli. A kdybych já měl dát narady všech lidí, kteří mě kdy napsali něco nebo řekli, tak zůstanu v práci, kterou nenávidím. A můžu vám říct, že kdybych před 6 lety viděl tohle video, tak bych byl na sebe totálně nasranej. Protože jsem byl zavřený v práci, kterou jsem neměl rád. A vlastně bych byl nasranej na toho člověka, kterýho vidím, jakože on vlastně jako dělá to, co bych vlastně já chtěl dělat, že jo. Takže přirozeně s tím se pojí nějaký emoce. Takže je dobrý se vykašlat někdy na to, co říkají ostatní, protože zůstanete prostě jakoby otrokem názorů ostatních lidí. Jo, takže dávejte si na to pozor, prostě když si budete poslouchat všichni ostatní, dávejte si taky, třeba někdy lidi zkouší ještě pro vás dobrá informace, jakože říkají svůj názor, že byste měli ten názor hrozně vzít v potaz. No, dejte si bacha, kdo ten názor dává, protože vy můžete filtrovat jako to, od koho si necháváte dávat zpětnou vazbu. Že jo, když to budou anonymní lidi, vlastně vidím třeba Honza, jo, na fotce má nějaký znak, ani nevím, jak vypadáš, já tě vlastně vůbec neznám, takže proč bych si o tebe měl brát, jakoby, proč bych měl brát v potaz nějaký tvůj jako názor nebo ostatních lidí, já vás vlastně neznám, já si beru názor a zpětnou vazbu od lidí, který třeba víc znám, kterým můžu důvěřovat, kteří mě to říkají proto, aby mě třeba na té cestě pomohli říct, hele, je potřeba změnit tohle, je potřeba změnit tohle. Ale když začnete poslouchat názory všech lidí na Facebooku, jo, zvlášť když třeba vylezete ven, tak budete hrozně zabržený a nic neuděláte, protože každý má jako jakýsi svůj názor. Honzo, hezký koment. Asi bych nechal tě v tom, jak to máš.
můžeš s tím žít dál, jestli jsi s tím spokojený, tak s tím žít dál, takhle v pohodě, já jsem s tím spokojený taky, co mám. Takže dávejte si bacha, od koho berete si zpětnou vazbu. Protože budou lidi, kteří by vás jakoby zničili a neradí by vás viděli tam, kde jsou oni. Takže jestli máte nějaký konstruktivní dotaz, napište, pokud ne, díky za pozornost a těšíme se na dalšího živého vysílání. Možná plánujeme, jsem říkal, že máme ty vysílání od pondělí do čtvrtka. Posunuli jsme čas na 11.30. Na 11.30 a možná zavedeme, to ještě budeme říkat, jestli příští týden je v pátek, že bychom dali otázkám a odpovědím. Protože včera jsme to trošku protáhli, že ty otázky pak hodně to téma otevírají, takže možná dáme příští pátek už prostor otázkám a odpovědím. Takže to uvidíme, jak nám to vyjde. Takže díky za pozornost a nenechte se odradit názorama druhých. Pokud cítíte správný pro vás udělat to, že si pustíte třeba nějaké meditace, ať už zdarma, pokud třeba nechcete kupovat to, co jsem vytvořil, tak máte na internetu spoustu meditací, které jsem vytvořil zdarma na ochutnávku. Pokud máte, tak se k ním vraťte nějakým, pokud cítíte, nebo pokud chcete přikoupit, tak vás tomu zvu. Věřím, že to zase obohatí vaši životní cestu, váš osobní rozvoj a těším se s vámi u dalšího vysílání. Mějte se krásně a já jdu dělat další věci.